novinový Mitsubishi Lancer Evo 7. No, dobrý den, dobrý den. Zdravím, to je ono. Zdravím vás. Vyjedete na to bávko? Jo, kombika, přesně tohle. No, vy jste volal na tohle. Ne, já jsem chtěl kombika. No, tohle už má jiná rybka, jiný člověk, teďka už zamluvené to. Aha. Ale dívejte, mám pro vás výhodnou nabídku. Vinka jsou úplně stejné na obou. Takže si když tak akorát domyslíte, že tady je trošku větší kufr, teda menší, ale větší. A máte vlastně to samé, protože vinko je stejné, ne? Já myslím, že takhle to být ale asi nemá, ne? Tak co, plácním si. Pokud se chceš vyhnout takovým situacím, tak na Car Vertical si můžeš ověřit, jestli bylo auto bourané, jestli bylo kradené, jestli nebylo náhodou z autopůjčovny, a nebo třeba využívané jako taxík. Taky si můžeš ověřit skutečný nájezd kilometrů, anebo další užitečné informace. V popisku tohoto videa najdeš link se slevou na Car Vertical a můžeš si ověřit své budoucí auto i ty za pár minut. Byl ve velmi hezkém stavu, když jsem ho dovezl, ale prostě jsem řekl, že chci auto na ježdění. Protože spousta z vás mi nadává, že můj žluťák stojí a nejezdí, což je pravda a mě to štvalo. A proto jsem se rozhodl, že si koupím nové Evo, kterým budu jezdit. Myslel jsem si, že tohle budu mít jako uloženku, protože to bylo fakt krásné. Je to od kluku z Baka Motorsport, od Filipa Baky, zdravím Filo. Bylo to kompletně nalakované, je tam kompletně udělený spodek, to si ukážeme v dalším díle. Vzhledem k tomu, že s tím opravdu jezdím s tím autem, tak se stalo to, že přední narazník, což je problém, protože přední narazník nejde koupit už. Tak přední narazník to trošku schytal. Kapota to trošičku schytala. No aby toho nebylo málo, tak i zadní strana už je taková. Ne úplně v kondici zrenovovaného auta. Ale doufám, že Fila na mě není naštvaný. Já jsem stejně chtěl kupovat devítkový narazník, i když ten sedmičkový není špatný. Prostě když jezdíte, tak se to stane. Sakra. Já jsem to chtěl natočit pěkné, protože to bylo fakt nádherné. To auto bylo po celou laku a bylo to boží. Ale Týden zpátky. Ale my jsme na to obli v Raníky. Chci jsme s tím jezdit a s tou čtyřkolkou je to samozřejmě všechno rychlejší, přehozy jsou rychlejší a chováte se úplně jinak než za dokolka. Já jsem si říkal, že když mám jezdit, tak budu jezdit prostě fakt tak, ať si to užívám úplně naplno. A bohužel tam bylo prostě ledová plotna, tak jsem to trošku ťukl. Ale pořád jsou to jenom plasty, dá se to nějak vyřešit. A nejsme tady proto, aby jsme dneska brečeli, ale proto, aby jsme si ukázali to auto. Pojďme se na to pát úplně zepředu. Ukážeme si první motor, to je asi to, co vás spoustu z vás zajímá. Není tady nějak extrémně nic k vidění. Je to sériový motor. To auto má trošičku víc naježděné, ale i Fila říkal, že ten motor je ve skvělé kondici, což je pravda. Hlavně ten průběh toho auta je úplně boží a všechno si to ukáže. Mělo by to mít naladěných nějakých 330 koní a ladil to nějaký pán z Polska, co kdysi, když se vlastně Eva prodávali jako máme v salonech, tak byste si mohli do salonu přikoupit jakože koně a nějaký takový jako pack a on měl licenci na to dělat ty auta a nespadlo vám za ruka. Takže ten pán to ladil, je to naladěné brutálně, ten průběh je skvělý, není to hnané do koní, ale do průběhu a fakt to jede úplně bohovsky. Já bych tady chtěl akorát objednat potom nějaký ten titanový kryt, protože ten les samozřejmě zhnije jako všecky a jinak tady není do ničeho vrtané. Je tam turbo z Evo 9, což se dělá docela často, protože ty devítkové turba fungují mnohem líp. Je tady originál Airbox, všecko originál, není tady do ničeho vrtané, to jsem za to mega rád. Co mě strašně moc nadchlo je ta barva toho auta, protože ta červená je úplně boží. My jsme už s Filipem dlouho jednali o tom, že bych to auto od nich koupil, protože nebudu vám lhát, mám v merku ještě jedno, které je poskladané asi ze 3 aut a to bych chtěl vyložit jako na opravdu jako ostřejší jízdu. Ale to je zatím v oblacích, už to řešíme asi rok a půl si myslím, rok a 3/4. Tohle se naskytlo za super penízky, Filip mi ho dal fakt za skvělých podmínek, za to, že moc děkuju, proto jsem neuvažoval. Držák na SPZ-ku je trošku mimo kondici. Světla jsou originál,
Naštěstí, těm se nic nestalo, protože nedokážete si ani představit, jak je náročně sehnat světla a hlavně kolik stojí, protože bohužel ty dílny Aiva už jsou jako brutální problém. A začíná to být čím dál tím horší. Proto podle mě spousta lidí i přechází na Yarisy, protože ty díly jsou mnohem dostupnější než na Evo. Já jsem chtěl jít cestou toho, co mě baví úplně nejvíc, a to je Evo. Co se týká kol, jsou to originály. File akorát renovoval a lakoval je vlastně na bílo. Jsou tam originál brzdy. A to je docela halus, jako File si na tom dal brutálně záležet. A proto jsem to auto vybral, protože ze spodu je to celé udělané. Chybějí tam nějaké věci, ty se už dodělali. A teďka je to úplně 100% ready. Dáme before and after laky. Tak, co se týká střechy, tak ta není lakovaná, ta je ve folii. Nevím, proč to tak udělali, ale udělali to tak, dělali to v pohodě. Potom tady na křídle byla taková karbonová folie, tu slepujem pomalu dolů, protože ji tam nechci, bych chtěl mít celé to křídlo červené, anebo možná udělám černou střechu, černé křídlo, ještě uvidíme. Co se týká zadního nárazníku, tak ten je samozřejmě originál sedmičkový taky. Trošku je už je pobuchaný, tak to je no. Má to, jako těžko se na to dívat, když vím, jak jsem to dovezl, ale prostě jsem řekl, že s tím budu jezdit, kámo, tak prostě se s tím jezdí. Co mám na to říct, jako no. Je to škoda, ale zase bych to postavil do garáže a díval se na to jenom. Na žlutém by mě to mega mrzelo, ale i kvůli tomu, že tam mám jako brutální citovou vazbu. A tohle auto, právě. Mám k němu citovou vazbu, ale prostě je to fakt auto na ježdění. Objednal jsem na ten nový podvozek z Reshopu, brutální. Přišli nám i váhy na rozvážení auta, že to rozvážíme, všechno to vyzkoušíme. Chci na to koupit pořádné reflektory a chci to auto mít jako fakt funkční. Co se mi mega líbí, já vím, že přeskakuju, ale já jsem z toho mega nadšený z toho auta, takže říkám úplně všechno tak nějak. Jsou tam rally art zastěrky, vypadá to mega dobře. Je to úplný kontrast, když se pátáte na mojeho žluťáka a na tohle, tak je to úplný rozdíl ty auta mezi sebou. Taky uděláme video? Uděláme určitě porovnání žluťáka versus červené. Je tady samozřejmě ten ikonický nápis Evolution. Je tam dělaný akorát výfuk, to vím. A jinak zvenku je to prostě štok auto, které je zdravé, není zhnilé, je udělané. Jak říkám, já jsem mega šťastný, že ho mám. Jdeme se páště na interiér. Na budíkách je takový template Rally Art, který tam je dodělávaný, není to originál, ale vypadá to mega dobře. Jinak v interiéru, jak můžete vidět, není vůbec nic. Je tady turbo timer, což je věc, která vám dochlazuje turbo, ukazuje nám to spoustu informací. Je tady tato krásná plaketka, Rally Art, a jinak je to všecko originál. Není tu, to se mi líbilo, že to není rozvrtané prostě žádným brutálním úpravama a věcma. Je to tak i chci nechat. Je tady maximálně volant. Dal jsem si tady pásy z Race Shopu normálně s Ečkem a nechci do toho tady vrtat vůbec. Je to prostě pěkné auto, které je funkční, je zabavné, je boží a je zachovalé. Sedačky samozřejmě ikonické, sedmičkové, pěkně hluboké, příjemné. Nejlepší ze série za mě 789, nejlepší jsou sedačky ze sedmičky. Takže jdeme se projet. Dneska se svezeme jenom tady po placku, protože pivovička a tak si dáme v dalších videích. Co mě brutálně baví je ten průběh, možná si ho ukážem někde. To je tu úplně zledovatele, kam? Dáme si tak, si dáme průjezd tady aspoň, já se nekložím po ledu. Schválně si všímejte toho průběhu, protože to okamžitě od 2000 bere prostě kvalt, nekvalt. Je to fakt, jakože Filip si na tom dal fakt záležet a je to skvěle naladěné, skvěle funkční auto a brutálně mi to baví. Brutálně se to sbírá to auto, fakt je to boží. Jinak Filip vlastně tohle byla první jejich taková větší renovace, oni spíš jak koupí auta, dávají je dokupy sportovní a potom je prodávají. Ale jako za mě se jim to povedlo. Hlavně udělali fakt úplně všecko, mají to zdokumentované. Za mě prostě pecka úplně.
Víš, jak je to bezledovatele, to je masakr. Tak je to šumění, to je ABS. To je ABS, no. To musíme ho ještě odpojit, protože samozřejmě to není úplně žádoucí. Ale nebyl čas ještě. Jak jsi šel po té hydře? Já jsem říkal, že to bude na ježdění. No, je to jako, je to brutální sklo. Je to brutální sklo, no. Ale on to bude projet, ale je to hodně, hodně zledovatel. Chtěl jsem šáhnout po rukavu, protože... Já jsem pobíl tu ruku, jo, jsi našel po rukavu, protože víš, jak to máš prostě tendenci z toho bavoráka. Hlavně víš co, v bavorákách jezdíš kontra, tady prostě kontra nejezdíš, že? No, no. Tady only brake. Only full send. Jak napadne čerstvý prašan, tak prostě naskačím do auta a půjdem jezdit. Protože to je neskutečné to auto. Teď vidíte, že to je fakt čisto sklo prostě. A tak tady třeba je zatačka, při které, když prostě ti to trošku ujede, tak se nic nestane. Jako třeba teď. Je to bomba! Vysí nám narazní. Počkej. To víš, že mám. No jasné. To víš, že mám. Já bych vám jenom chtěl říct, že aspoň vidíte, že s tím, že se s tím bude jezdit, to myslím vážně. A nevymyslím si. Jo, na to je skapasky, už je to vážné. Jak už použijem je skapasky, a už to není prdel. Jsem to spravil, dívej. Ani se neponičil. To už je vážné. Už na to je skapasky. Takže uvidíme, co se bude s tímhle FM dít. Já se mega těším, že to dáme ten podvozek, protože jsme objednali BC Racing přímo s nádobkama. Myslím, že to bude fungovat brutálně. Takže tímhle bych tě chtěl přivítat u takové mini série o novém EVu. Já s tím EVem budu jezdit fakt aktivně, proto na něm budu mít malý setup call. Nebudu tady dělat žádné křídílka a věci, co bych mohl pourvávat. A bude to vyloženě auto na ježdění. Mělo bych chvilku vydržet, protože je fakt celé zrepasované ze spodu. Je to kompletně zavoskované, je to všechno udělané tak, jak má být. Takže by to auto mělo být v pohodě. Je to, že jste mega rádi, že jsme zpátky s tím, že máme Evo na sněhu a budeme s ním aktivně jezdit. A žluťák se na to bude tak nějak koukat. No. Je to tak? Takže díky moc, že jste dělal tohle video a vidíme se u dalšího dílu. Zatím, čau! Do not hit my bitch, I'm gonna just sit his